Dobrý den, jsem makléřka Blanka a vítám vás na ulici Petra Křičky, kde bych vám ráda ukázala byt 2+1 s balkónem v osobním vlastnictví. Byt se nachází v 11. patře, tudíž máte pěkný výhled na Ostravu. Byt prošel před lety částečnou rekonstrukcí a vy tak můžete buď okamžitě bydlet, nebo si jej upravit dle svých představ. Je zde jeden pokoj, který slouží jako ložnice, prostorný obývák a kuchyň se vstupem na balkón. Koupelna se sprchovým koutem a samostatná toaleta. Výhodou je dobrá dostupnost, dispoziční řešení bytu, pěkný výhled na Ostravu a také Beskydy. Jsme kousek od supermarketu Kaufland, obchodního centra Karolíny a pár kroků to máte i k MHD. Pokud se vám tento byt líbil, zavolejte mi, uvidíme se zde na prohlídce a do té doby se mějte hezky. Zdraví vás makléřka Blanka.